Sponzoři pořadu jsou HT Group a Autoklub České republiky, partneři českého motokrosu. Právě vyšel týdeník Náš region. Aktuální informace z vašeho okresu, rozhovory se zajímavými osobnostmi, dopravní informace, kultura a reportáže o všem důležitém, co se ve vašem okolí děje. Náš region. Každý týden na stovkách míst ve vašem okolí. Třeba na pobočkách České pošty. Náš region. Ale Číně odstartovala letošní sezóna HT Group Open mistrovství České republiky motokrosu. Úvodní podnik rozhodně nenudil, nabídl zajímavé souboje závodníků, ale i rozmary počasí. Od závěrečného závodu loňského šampionátu uplynulo 7 měsíců. Na Vysočině se na úvod aktuálního ročníku sešla domácí špička, doplněná o vybrané zahraniční jezdce. Po odchodu suverénního Vidervilla registrujeme nová jména na čele 85. V Dalečíně vládli junioři Masarčik s Výletou. Adam Dušek vyrazil za premiérovým titulem v MX2 s plným počtem bodů. Německý fenomén Max Nagel je zpět a chce se zpátky vrátit na trůn v královské třídě MX1. V úvodu sezony však nestačil obhájci titulu Jakubu Terešákovi. Závody v Dalečíně narušilo deštivé počasí, ale motokrosový šampionát je v dobré kondici. Novinky nám sdělí špičkoví jezdci a zástupce promotéra seriálu. Republikový mistrák změnil název. Nově se jmenuje HT Group Open mistrovství České republiky motokrosu. Proč? A na co se letos můžeme těšit? Přidávám slovo Richardovi Gironimu. Tak ta změna vychází z FIM, z Mezinárodní federace, kdy oni zrušili vlastně názvosloví International, což se samozřejmě odvozuje mezinárodní. Přišel vlastně takový pokyn, že musíme všechno udělat open, takže dneska nemáme ani mezinárodní licenci, máme open licenci a díky tomu jsme všechny mistrovství republiky přejmenovali, které byly mezinárodní, na open, takže máme open enduro, open motocross a tak dále. Když se podíváme na kalendář letošních závodů, tak čítá stejně jako loni 7 plus družstva, pokud budou. Je tam jedna změna. Stříbro není, je Kramolín. Proč k ní došlo? Tak to je taková historická věc, když vlastně přišlo stříbro po letech, že by zase chtělo jet mistrák, tak já jsem tenkrát prohlásil, že určitě nemůžeme jet obojí a že to budeme pravidelně střídat. A furt to tak nějak vycházelo, pak já jsem v Kramolíně řekl, že musí udělat zavlažování, protože jak se mistrák neustále kvalitativně posunuje, tak věc kropení je dneska primární. Takže se čekalo, až budou mít kropení, takže vlastně zase jelo stříbro. A dneska už v podstatě nacházíme ten model, kdy ty závodiště si myslím, že jsou téměř rovnocenný a docházíme k tomu, že budeme pravidelně střídat stříbro Kramolín, samozřejmě, když pořadatelé budou mít zájem. Když se podíváme na sestavy, vrací se Max Nagel, nevím jestli pravidelně nebo jenom občas, ale jsou tady loňští mistři, takže jak jste spokojený s tou soupiskou závodníků ve všech těch kategoriích? Tak soupiska samozřejmě je skvělá, když se zúčastní všichni mistři a všichni ty, kteří jeli loni. Víme, že máme docela rozsáhlou marutku na to, že vlastně jedeme první závod, to je bohužel. Max Nagel by neměl jet celý seriál podle mých informací, ale samozřejmě za mě je to obrovský zpestření pro diváky. Je to taková ukázka toho, kde ten motocross by asi celý český měl být. Bohužel se tam nedokážeme vyškrábat. Je to motivace pro ty kluky, aby se přiblížili Maxovi, ač Max je vlastně o generaci starší, ale všichni víme, že Max dokáže pojet celý startovní pole na Adaku, kde celkově ta kvalita je prostě vyšší, takže tady ty kluci prostě, za mě je dobře, že nejede celý seriál, protože v ten moment samozřejmě jeho soupeření o titul je s velkým otazníkem. Loni nebo předloni nám takhle Tomáš Kůd ukázal, že dá se vynechat jeden závod a dá se to dohnat, ale u Maxe myslím si, že těch Aček bude trošičku víc a v ten moment samozřejmě to nemá vliv na celkový pořadí, a což je pro ně samozřejmě důležitý. Na závěr se zeptám, jestli jsou ještě nějaké změny, novinky, o kterých bychom měli vědět.
Změny novinky takhle z hlavy nic mě nenapadá. Já roky tvrdím, že ten formát, který závodíme, že je funkční, že vlastně není potřeba žádných úprav, neměníme časový harmonogram, všechno. V podstatě to všechno zapadá krásně do sebe, funguje to a když něco funguje, tak si myslím, že to není potřeba nějak zásadně měnit. Náš sestřih zahájíme kategorii juniorů na motorkách do 85 kubických centimetrů, která letos nabízí značně obměněnou soupisku. Na start první finálové jízdy se postavilo 15 talentů českého motokrosu, jeden zástupce ze Slovenska a jeden Polák. Právě od zahraničních zástupců se čeká, že budou hodně míchat kartami. Loňský mistr David Widerwill a další úspěšní závodníci postoupili mezi dospělé a tak si musíme zvyknout na nová jména na předních příčkách. Matyáš Výleta z týmu KRTZ Motorsport právě předjel Slováka Maxe Zimmermana. Už vloni byl mezi favority počítán Šimon Masarčík, ale zanedlouho 15-letý talent polského motokrosu na stupně vítězů dosáhl jedinkrát. Že to letos bude lepší, naznačila už první jízda. Masarčík kroužil druhý. Nepříjemný pohled. Jan Lazar v závěru třetího kola upadl a musel být přímo na závodišti ošetřen. Masarčík nestačil na výletu. Matyáš byl zkrátka nejrychlejší a polskému soupeři nadělil přes 10 sekund. Talentované jezdce čekal odpoledne ještě jeden závod, který měl zase více napovědět o tom, co nás v letošní sezóně čeká. Početné publikum v Dalečíně se těšilo na další souboj dravého mládí. Masarčík vypálil hned v úvodu jízdy dopředu, zatímco Výleta se utopil uprostřed startovního pole. A tohle jeho polský sok využil. Výleta chytil parádní tempo a začal předjíždět jednoho soupeře za druhým, až se dostal ke dvojici, která spolu bojovala o pozice nastupních vítězů. Zdeněk Buštík z Ludcar týmu za sebou držel Maxe Zimmermana, ale pak se vyřítil Výleta a oba dva nechal za sebou. Stíhací jízda ale neměla zlatou tečku. Polák byl příliš daleko a i když ho Výleta v závěru dojel a zavěsil se mu za zadní kolo, neměl dostatek času, aby se před něj dostal. Přes shodný počet bodů se díky vítězství ve druhé jízdě stal dalečínským šampionem Masarčík. První rozjížďku, ta mě bavila, ta mě šla, ale ta druhá to bylo strašný. Jsem se na začátku strašně s něma jakoby... Nemohl jsem je předjet, nešlo mě to vůbec. Na začátku pak jsem chytl brutální tempo, ale nestihl jsem to. Dneska to bylo fakt těžké. Bojovali jsme s velachalami, hlavně druhou jazdu to bylo těžší, mal jsem horší start, ale jako pěkně jsem se s tím vysporiadal a jsem spokojený. Od roku 2020 vládne Petr Bartoš veteránům. V minulé sezóně kvůli zranění jednu jízdu vynechal, přesto získal čtvrtý titul mistra republiky a letos chce pátý. Závodit však bude nadále i ve třídě MX1. Těžší to bude o rok, ale já se připravuji furt stejně, cítím se dobře a to je pro mě důležitý, takže já se na to těším a kdybych na to nebyl připravený, tak bych klidně do třídy MX1 nenastoupil, ale určitě pojedu, protože mě to baví a říkám, fyzicky jsem na tom dobře. Ta priorita se samozřejmě během těch let změnila právě na ty veterány. Tady v Dalečíně jsem nenašel ve startovní listině Martina Žeravu, největšího konkurenta. Jak moc tu bude chybět a naskočí do sezóny a bude zase největším soupeřem? Tak určitě bude soupeřem Martin. Martin je perfektní jezdec, to všichni víme. Hol, teďka to zranění mě to potkalo loni. A kdo by měl být kromě něj největším konkurentem v tom boji o veteránský mistrák? Tak už po kvalifikaci vidíme, že tam je Michal Votroubek a pak už tam máme nějakou takovou trošku mezeru, takže já si tady asi s Michalem dobře závodím, budu se snažit trošičku pošetřit síly na ty MX jedničky. Jak už bylo řečeno, Bartošovi ubyl největší konkurent. Martin Žerava si totiž na bikrosovém tréninku zlomil obě ruce a v Dalečíně nestartoval. Kdo by tedy mohl nestárnoucího motokrosového nezmara porazit? Na startu první jízdy měl 29 konkurentů.
Čekalo se na výkon Michala Votroubka, 42-letý sympaťák, který od loňska reprezentuje Luka Motocross Team, bral whole shot a v úvodu rozjížďky za sebou držel i fenomenálního Bartoše. Petr Dokoupil je stálící redukované třídy veteránů nad 50 let. Dvakrát zvítězil a vyrazil vstříc prvnímu titulu od roku 2021. Pět kol hledal Petr Bartoš recept na Michala Votroubka. Letos pojede závody ve dvou třídách a nakonec uspěl zvnějšku a vedení už nepustil. Bartoš vyhrál s 5-sekundovým náskokem na Votroubka. Třída veterány dlouhodobě nejlépe predikovatelnou kategorii tuzemského motokrosu a zavedené pořádky obvykle nic nenaruší. V dalečině se kartami rozhodl zamíchat počasí, protože před druhou jízdou veteránů začalo hustě pršet. Ani to mistra oboru ale nerozhodilo. Na trati se brzy vytvořily hluboké koleje plné vody a tak jel Bartoš opatrněji. Značný diskomfort dával najevo gestikulací směrem k pořadatelům, ale nic ho nezastavilo v cestě za druhým vítězstvím. Votroubek tentokrát odpor nekladl, ztratil přes 16 sekund a i po druhé skončil stříbrný. Dvě třetí místa si z dalečína odvezl Martin Trávníček. Michal odstartoval perfektně první jízdu, tak jsem si za ním prostě kroužil. Nechtěl jsem se moc cílit, pak jsem teda zkusil přidat zhruba půlce jízdy a tak nějak jsem si to jenom kontrola vyhrál. Teď se mi podařil lepší start, no a v těchto těch podmínkách to už jsem jako věděl, že se asi předjíždět nebude a jeli jsme asi oba dva. Já si myslím, že jsme jeli oba dva na jistotu, jeli jsme určitě hodně pomalej, protože je to fakt plný vody. Ty ve mě štve, já mám plný boty vody a teď na MX jedničky, no nebude to jednoduchý. Ale jsem rád, že pro tým Orion jsem získal červenou tabulku a to je to, za čím jdem. A tak první jízdu jsme tam, nebo jsem mě povedl start, takže jsem asi 4 kola jsem koukal, že jsem Petra držel za sebou, což si myslím, že bylo pro diváky pěkný, dneska jich přišlo hodně, takže to bylo pěkný. A pak jako Petr je profík, že jo, takže bylo jasný, že mi přijede. Ale jako pak jsem se udržel, nebo jeli jsme spolu, takže to bylo dobrý. No a druhou jízdu jsme před startem řešili, jaký brejle. Naštěstí jsem si vzal ještě před startem, mechanik mě podal Rolfa, takže jsem vydržel s brejlema celou rozjížďku, ale takovýhle podmínky jsem fakt dlouho nezažil. Jo. Během chviličky plný koleje, jo, to trať je úplně jiná, nedá se úplně hrozný. Nebylo to úplně tak strašný, aspoň půlku jsme měli dobrou. Pak jsem myslel, že nám to teda trošku zkrátí, ale nenechali nám ani jedno kolo, takže v pohodě, jsem spokojený. Teď už se zaměříme na MX2. Největším favoritem na zisk titulu je Adam Dušek, ale své bude chtít říct například i Petr Radhouský. Tato třída přišla o poslední mistry Martina Krče a Tomáše Kohouta. Dušek v dalečině mizerně odstartoval a v úvodu se na čele nepohyboval. Whole shot za nejlepší start získal Tomáš Ptáček, na kterého ale brzy začali dotírat rychlejší jezdci. Velmi aktivní byl například Petr Radhouský, který se vrátil do českého mistráku po zranění. Nepříjemný pád loni vyřadil ze hry i Martina Venhodu z Kvé Racing týmu, který by po úbytku konkurence měl také patřit mezi favority na titul. V sedmém kole všem zatrnul. Radhouský upadl na jednom z velkých skoků a ze závodu musel odstoupit. Adam Dušek mezitím prožíval turbulentní závod. Při stíhací jízdě několikrát chyboval a pokaždé musel dohánět nově nabitou ztrátu. Venhoda si jel pro vítězství, ale v 16. okruhu došlo k jeho malé osobní tragédii. Při snaze předjet okolo Adama Leváka s ním kolidoval. Této situace dokonale využili Dušek s Pickartem, kteří kolem značně rozezleného člena Kvé Racing týmu profrčeli. A tak to byl nakonec Dušek, který si jako první zapsal úvodních 25 bodů. První jízda šílená, úplně nejhůř jsem mohl začít, jak jsem mohl. Blbě jsem startoval, potom jsem měl ještě v prvním kole kolizi.
trošku jsem to dohnal, pak jsem znovu dvakrát spadnul, už jsem byl snad desátý asi, kluci měli obrovský náskok, nevěřil jsem tomu, že bych jakoby to mohl dohnat a ještě vyhrát. A nasadil jsem slušný tempo, si myslím, nevím, jestli kluci vyvadli nebo něco, ale dojel jsem je, předjel jsem zase se na druhý a asi dvě kola před koncem ještě Martin Vela, který vedl, tak spadl, neměl tam nějakou kolizi nebo něco, ale jsem rád za první místo a budu se snažit to udělat trošku jednodušší v té druhé. Dušek na domácí půdě jeho HT Group Racing týmu doufal, že druhá jízda za vítězstvím bude značně jednodušší, jenomže po startu se opět pohyboval až na hraně první a druhé desítky. Shot tentokrát uzmul Radim Kraus, který projel nejrychleji fotobuňkou po startu, ale prakticky v zápětí se před ní dostal namlsaný Tomáš Pikard. Pikard v předchozí sezóně nezávodil, ale motokros mu chyběl. A jak je vidět, roční absence mu příliš neuškodila. Jel výborně, ale Adam Dušek byl prostě nad jeho síly. Favorit čel brzy do čela. Dušek už v předchozích dvou letech patřil mezi nejlepší. V loni dokonce do posledního závodu bojoval s Martinem Krčem o titul. Souboj se zkušenějším soupeřem sice prohrál, ale letos je jasným adeptem na prvenství. Pikartovi brzy začal ujíždět. Petr Ratouský po nepříjemném pádu z první jízdy nastoupil do druhé, ale po špatném odpichu se musel probíjet startovním polem. Tomáš Pikard s Martinem Venhodou se vrátili po dlouhodobých absencích a v druhém závodě spolu bojovali o druhou příčku. Několikrát si vyměnili pozice. Tady jde dopředu člen Q Racing týmu. Většina z třídy MX2 jezdí na motorkách KTM. I Jaromír Steiger, který se chvíli držel na čtvrté pozici, ale nakonec skončil devátý. To David Vondrák osedlal gaz-gaz a s výsledky mohl být spokojený. V obou jízdách obsadil pátou příčku. Vracíme se k souboji o druhou příčku, který rozsoudilo 11. kolo. Pikard předjel Venhodu a už ho před sebe nepustil. Na Venhodu se navíc začal zezadu tlačit Radhouský, který to v nepřehlednutelných barvách Orion Racing týmu dotáhl až na čtvrté místo. Na bednu to už ale nevyšlo. Suverénní výkon Adama Duška a další vítězství, tentokrát o víc než 11 sekund. Adept na titul zahájil sezónu parádně. Ta druhá ročka byla 100% lepší. Neměl jsem úplně jako nejlepší start, ale byl jsem tam někde čtvrtý nebo pátý. Dostal jsem se na druhý, pak jsem přijel Pikyho, udělal jsem si mírný náskok a už jsem se jenom vzdaloval. Pak ke koncu jsem si to hlídal, jel jsem jakoby hlavou, abych z toho zbytečně někde nevypadl. A za mě dobrý závod určitě. Já jsem úplně šťastný. Mohlo jsem si přát ještě to první místo, ale dneska to nebylo reálný. Adam byl mnohem rychlejší, takže i tak jsem strašně spokojený, po takovém návratu rok jsem nezávodil, jsem spokojený. V první jízdě jsem vlastně jel první s dostatečným náskokem a pak bohužel přišla kolize s jezdcem okolo, takže jsme spadli oba, ztratil jsem dvě místa, takže jsem dojel třetí. No a teďka, když už jsem se dostal na druhý místo před Tomáše, tak mi asi po desáté minutě odešla spojka, takže jsem jel bez spojky. Nejel jsem úplně příjemně, ale aspoň jsem obhájil to třetí místo z té první jízdy. A taky vás v minulosti, v loňské sezóně a vlastně i teď v nedávné minulosti trápily zdravotní trable, tak co všechno to bylo a je to už všechno vyřešené? Určitě, tak loni to bylo hlavně zápěstí, tam vlastně pan doktor Kebrele mi to zoperoval, vyndal mi vlastně jednu kost a teďka vlastně na posledním adaku v Drehně, tak jsem si naštípnul nárt, ale dá se s tím nějak jezdit, takže dobrý. Je to tedy spíš zklamání nebo úspěch ty dnešní výsledky? Tak jsou to první závody, jsou to důležitý body, ale určitě jsem chtěl vyhrát nebo prostě být na tom líp.
Mezi nejvýraznější osobnosti třídy MX1 patří mistr z roku 2022 Dušan Drdaj. Značnou část této sezony ale vynechá kvůli nedávnému zranění. Domluvil jsem si na letošní sezonu nový tým Orion BV Racing, takže jsem byl určitě namotivovaný, změnil jsem značku motorky, z GasGaze jedu KTM, ale bohužel, když už to vypadalo, že se začalo dařit, jelo se mi opravdu dobře na motorce, zimní přípravu jsem měl kvalitní, když pominu ten Dakar, tak jsem se vrátil z Dakaru, opravdu jsem zamakal, jezdili jsme na motorce, fyzická příprava taky probíhala dobře, ale vlastně dneska je to měsíc, co se jel první mistrák slovenský v Vegbelech, kde jsem vlastně v druhé jízdě z prvního místa, nevím, jestli říct, úplně udělal chybu, ale tou kolejí jsem jezdil celý závod a z ničeho nic jsem dostal obrovskou ránu a katapult a bohužel jsem upadl, no. Byl jsem teda bolavej od hlavy až k patě, ale rameno to odneslo nejvíc, no. Jaká je teďka doba rekonvalescence, alespoň předpokládaná? Je hrozně těžko říct, protože v tom ramenu opravdu to není jen takový nějaký zranění. Utrhal jsem si tam svaly, vazy, šlachy, ještě tam mám zlomeninu, takže těžko říct, ale doktor říkal minimálně 3 měsíce, jakože si na motorku nesednu. Uvidíme, teďka už jsem to tady říkal do rozhovoru, teďka už nemám co ztratit letos, začátek sezóny mi utekl, takže určitě rád bych se podíval na nějaký závody tady v Čechách nebo i na Slovensku, ale myslím si, že budu rád, když vůbec nějaký stihnu. Stejně jako Martin Krč jste po loňské sezóně změnil tým, vidíme to na těch barvách Orion, samozřejmě to souvisí i s tím Dakarem, kde jste byl. Proč tahle změna, proč Orion a teď se ty cíle trochu samozřejmě změnily vzhledem k tomu zranění, ale jaké jsou do budoucna s tímhletím, řekněme, velice ustáleným týmem na českém poli? Tak, takhle s Petrem Kovářem už jsme po sobě pokukovali už delší dobu. Vlastně ten tým, za který jsem měl minulý rok, tak skončil, takže jsem hledal nějaký angažma. S Petrem už jsme si tak nějak napůl pláceli před Dakarem. Myslím si, že lišácky čekali, jestli se vrátím zdravý, aby jsme to podepsali. Celý jsem se vrátil, takže jsme to podepsali. Hrozně mě to mrzí vůči Orion BV Racing týmu, protože opravdu letos jsem chtěl tady bojovat pod novým angažma v novým dresu, opravdu o první příčky, nejlépe o titul, ale jedna blbá chyba a všechno se změní. No. Tak já doufám, že mi kluci dají ještě na příští rok šanci a pokusím se přes tu zimu opravdu zamakat a abych tady bojoval o ten titul aspoň příští rok. Martin Krč se po loňském triumfu na dvou taktu v MX2 vrací mezi elitu. Stal se novou posilou HT Group Racing týmu. Těším se moc. Zatím teda mám za sebou pár přípravných závodů a zatím se mi moc nedařilo letos. Mám vždycky ty začátky sezóny takový horší, ale dneska v kvalifikaci jsem vyhrál v MX1, takže první taková vlaštovka a snad se bude dařit. Po té, co jste tu loňskou sezonu strávil, jak jsem říkal, v MX2 ještě bez pořádného týmu, tak teď jste vlastně v týmu největšího favorita celé sezony. Jaký je to pocit a je tam velká konkurence? Jo, tak určitě mě to zase trošičku nakoplo. Zase si zvykám, i když 4x50 jsem jezdil, ale rok jsem jezdil na dvou taktu, takže zase mi trošičku trvalo, než jsem si zvykl na to. I ještě furt mám pár takových zlozvyků, že jo, ale snažím se s tou motorkou co nejvíc žívat a uvidíme, jak proběhne sezóna. Zeptám se na cíle. Samozřejmě nebudete závodit a nezávodíte jenom v České republice, tak jaké jsou cíle a ambice? Tak cíle, no pro mě prioritní české mistrovství, český a slovenský, a když bude volno, tak ADAC německý, ale hlavně český mistrák a chtěl bych bojovat samozřejmě o ty nejvyšší příčky, no otázka je, jak to bude vypadat, vždycky to začne nějak ta sezóna, pak se to vyvine úplně jinak, takže hlavně ty první závody přežít ve zdraví, protože ze začátku je to vždycky takový na krev, všichni jsou zdraví, všichni jsou namotivovaní, takže hlavně ty závody pozbírat nějaký důležitý body a přežít ve zdraví a dojet ze zdraví tu sezónu. Z pozice obhájce prvenství do sezóny vstupuje Jakub Terešák. Účastník mistrovství světa si opět klade ty nejvyšší cíle. Teďka se připojili Max Nagel, nevím jestli na celý seriál nebo na pár závodů, tak ta konkurence je určitě veliká. Tak uvidíme, jak to půjde, ještě nemáme nic odjetýho, zatím po kvalifikaci jsem druhý za Martinem právě, ten tam vzal dost rychlý kolo, tak jsem zvědavý v jízdě.
Určitě máte v sezóně dost nabitý program, budete závodit i jinde než v České republice, tak zvládnete být vůbec připraven na všechny závody? Zatím to vypadá, že by se kalendář neměl překrývat. Jedu vlastně německý jadák a český mistrák a do toho mistrovství světa, ale zatím to vychází, že by se to nemělo krejt, tak doufám, že to tak zůstane. A jaké jsou celkové cíle do té sezóny? Určitě bych chtěl jezdit na pódiu v Čechách a na tom Madaku do 10. místa jsem spokojený. V minulé sezóně ve startovním poli zcela chyběl Němec Maximilian Nagl, který se letos vrací do boje o vítězství. O to ale opět hodlá bojovat i Jakub Terešák. A právě šampion z předchozího roku měl nejlepší odpich do úvodní jízdy sezóny a získal hole shot. Brzy se do čela vyhoupil Pavel Dvořáček, který se vloni na začátku sezóny v Dalečíně nepříjemně zranil. Letos chce napsat jiný příběh a v úvodu ročníku o sobě dal rychle vědět. 25-letý jezdec s 1,70 na dresu startoval v českém mistráku přesně po roce a chtěl prohnat všechny favority. Pomohl mu i špatný start Maxe Nagla. Svůj návrat mezi elitu si chtěl užít Martin Krč, který dominoval v dopolední kvalifikaci. Jenomže akvizice HT Group Racing týmu se zasekla za Pavlem Repčákem. Toho využil Nagl, který se začal posouvat dopředu a Krče zvnitřku předjel. Dvořáček udržel vedení jen dvě kola. Pak se přes něj přehnali dva kohouti z loňského šampionátu. Terešák a slovenský jezdec Šimon Jošt, který nově závodí za KRTZ Motorsport. Jošt zrychloval a v jednu chvíli to vypadalo, že se na Terešáka dotáhne. Třetí jezdil Dvořáček a za ním se vytvořila silná skupina. Repčák, Krč, Nagl. Němec vyrazil na stíhací jízdu. Petr Bartoš opět pootočil hodiny o pár let dozadu a jel parádně. Dlouho dokonce okupoval úžasnou sedmou příčku. Repčák s Krčem byli pro Nagla brzy snadnou kořistí. Německý mistr uplatnil své zkušenosti a oba brzy předjel. Vedoucí dvojice byla ale daleko. Jošt v minulé sezóně pravidelně dojížděl na prvních dvou místech, jenže tentokrát si nesměl dovolit chybu. A ta bohužel přišla. Jošt upadl, čehož okamžitě využil Nagl, který se před slovenského šampiona dostal a stříbrnou příčku už nepustil. Jenomže Terešák předvedl výkon jak z jiné planety. Super rychlý obhájce prvenství Naglovi v úvodním závodě sezóny nadělil téměř 20 sekund a po právu zvítězil. Měl jsem hole shot, ale nevešel jsem se úplně dovnitř, takže Pavel Dvořáček mě předjel, tak to mi trvalo 2-3 kola, než jsem se dostal před něj. A pak jsem se snažil co nejrychlejší ujet, aby mě Max nedojel. Nevím, co udělal, asi měl nějaký horší start. A měl jsem čas si najít nějaký hezký stopy a pak jsem měl dobrý rytmus na té trati a jelo se mi dobře. Jak už jste řekl, minulý rok jsem se českého mistrovství nemohl zúčastnit, ale letos jsem zpět, protože je to skvělý šampionát. Mám ho rád a jsem tu rád v barvách Haas Racing. Jsem nyní členem dvou týmů. V Německu závodím za KMP a v Česku za Haas, což je velmi dobrá kombinace. Dnes jsem byl druhý, což bylo celkem OK. Neměl jsem příliš dobrý start a Jakub Terešák jel velmi dobře, byl rychlý. Těšil jsem se na souboj v druhé jízdě, ta byla bohužel kvůli dešti zrušená, ale to je správné rozhodnutí, protože trať je naprosto pod vodou, ale byl to dobrý start do sezóny. Start byl podle mě dobrý na mě okolo 5. místa, potom jsem se přepracoval za druhé za Kubu, išli jsme chvíli spolu. Já si myslím, že relativně vyrovnaně, z toho jsem mal určitě dobrý pocit, ale potom jsem spadl a jsem se propadl asi na 5. místo, ale potom jsem zase podaral dostat na 3. za Maxa. Takže určitě pozitivně, změnil jsem tým, motorku, takže určitě jsem rád, že na prvom závodě jsem za nový KRTZ Motorsport dokázal hned získat podové umístění. Jak už naznačil Max Nagl, žiry po zasedání rozhodla, že druhou jízdu třídy MX1 zruší bez náhrady kvůli nezpůsobilé trati po hustém dešti. Terešák tak z 25 body drží červenou tabulku. Šel bohužel takový přívalový déšť, kdy Dalečín samozřejmě celý v kopci.
a v některých místech bohužel není ta voda úplně kam odvíz, takže v těch místech se samozřejmě vytvořily obrovský kaluže, hluboký, celý šíři tratě a v ten moment se ta trať samozřejmě stala nesjízdnou a nebezpečnou. Je to začátek sezóny, samozřejmě kdyby jsme stáli před tím, kdo si odveze titul po sezóně, tak asi bychom třeba zkusili odložit, odvodnit něco, prostě zkoušeli bychom to horem dolem. Tady to rozhodnutí bylo celkem jednoznačné a všichni jste s tím souhlasili a nebylo co řešit. Tak snad se počasí umoudří a už 19. května se v Pacově odjedou všechny závody. Do té doby se mějte krásně a nashledanou. Sponzoři pořadu jsou HT Group a Autoklub České republiky, partneři českého motokrosu. Právě vyšel týdeník Náš region. Aktuální informace z vašeho okresu, rozhovory se zajímavými osobnostmi, dopravní informace, kultura a reportáže o všem důležitém, co se ve vašem okolí děje. Náš region. Každý týden na stovkách míst ve vašem okolí. Třeba na pobočkách České pošty. Náš region.